rehabilitaci, ty vole. A u té zahrádky je to... A rychle, jo? Ne, normálně. Bacha na auta, je tu předseda ten... Jezdíme neustále, tady hosti festivalu, neustále chtějí někam vozit a to je dobrý, no. Tak tím, že jsme tady placený přes agenturu, tak to máme nasmluvaný od 10 dopoledne do 7 večer. To znamená, že přes noc si můžeme v klidu odpočinout. Tak uvidíme, jestli kávových varů třeba okolo 3 hodiny raní. Ve víkendovém radiožurnálu byli Ričové Adam a Ondra, kde jste byli v kávových varech. Zeptejte se, kdo vás O 2 slova, 2 věty. Paráda. Chci páne napadat nic? Fakt super. Jsem rád, že tady jsem. Lidbost. 1 slovo, co tě napadá? Klackopánky. Pelikán. Karlovy Vary, bro. Super. Michale, co bys řekl ty? 1 slovo. A může to být víc slov? Cokoliv. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Adame, slovo nějaký máš? Sačky. Adamo, Ramadán. Fajn, hovno ti tam dám. Rejže, nějaký slovo, co bys chtěl říct, že mi to shrnul? Bomba to na filozofie. Art of Rickshaw.